Dovolte, abych pozval na pódiu Báru Basikovou! Dobrý večer. Máme velkou radost, že jste za náma přišli. Máte v Mariánkách Mariánku? No, taky je, taky. Já žádnou necítím. To přijdeš potom. Já se právě myslím, že my jsme vždycky dělali takovou hudbu, u které ta Mariánka nebyla potřeba, protože ta hudba vás vynesla do takových abstraktních světů a sfér. Že jo, Michale? Já teďka nevím. A co se ti musí stát zrovna, když jsem přišla já? Hele, ale my jsme fakt strašně dlouho spolu nehráli. Já nevím ani kdy, naposled, možná před půl rokem. Takže se stát může úplně všechno. Tak to zkusíme ještě jednou, tu samou pecku.